U plus a slovo má Jan Bumba. Strana zelených slibuje voličům, že zavede moderní stát, vyčistí přírodu a přinese jistoty a bezpečí. Takové jsou alespoň tři pilíře programu zelených. Strana, která se do sněmovny dostala v historii České republiky jen jednou v roce 2006, trvá na zastavení investic do jaderné energetiky. Naopak chce podporovat obnovitelné zdroje, které podle ní mohou zlevnit cenu elektřiny. Jak chtějí zelení přesvědčit voliče, že stojí za to jim dát hlas? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je předseda Strany Zelených, zastupitel hlavního města Prahy, Matěj Stropnický. Dobrý den. Dobrý den. Zelená energetika nebo ochrana přírody to jsou věci, které od vaší strany jistě všichni očekávají, a my se k ním dostaneme v průběhu tohoto rozhovoru. Ale v rámci vašeho působení na magistrátu třeba slyšíme, častěji o nějak ovlivňovat veřejný prostor. Teď je aktuální zpráva, že vy jste stoupencem odkoupení nákladového nádraží Žižkov například. Ano. Zelení se chtějí nějak cíleně profilovat tímto směrem. Tak to je vlastně téma asi spíš do voleb na městě, než na té celostátní úrovni, ale ano, veřejný prostor je to, kde se v určité míry odehrává ten život toho města nebo i té obce na menší obci A myslím si, že hodně působí na náladu lidí, na to, jestli se v něm chtějí zdržovat a združovat, nebo jestli ho chtějí rychle opustit a je to jenom takové průtokové místo. To znamená, ano, veřejný prostor má vliv na životní pohodu, na kvalitu života. A to je téma pro zelené. Tedy podle zelených by město nebo kraj nebo stát měli nějakým větším způsobem zasahovat do toho, jakým způsobem se bude využívat veřejný prostor? Ne, jak se bude využívat. Mělo by, město by mělo být schopno poskytnout, řekněme, takový veřejný prostor, který bude uh, jednak přístupný všem různým vrstvám obyvatel, taky různým druhům dopravy. Není to tak, že zelení chtějí zakazovat auta nebo vůbec cokoliv jiného, ale mají se v tom veřejném prostoru tyhle, ty, má tam být taková kohabitace, má tam být jako snášenlivost mezi různými uživateli toho veřejného prostoru. Ten pr prostor má být co nejprostupnější. No, ale jak říkám, je to spíš téma pro jako volby, řekněme, v Praze nebo v Brně. Ehm, nevím, jestli je to tak důležité i pro ty celostátní volby. Ani na to ten, ta celostátní politika nemá zase takový vliv. Když ovšem se podíváte na to, kdo zelené volí, tak vy často máte voliče právě v těch největších ano, městech. To je e, pravda. <laughs> m, spatřujete vy osobně v tom nějaký paradox, že jakožto strana, která se hlásí primárně k ochraně přírody, ano. nachází voliče, kteří jakoby fyzicky mají k té přírodě nejdál. No ano, to je, myslím si, právě proto, protože v tom městském prostředí, a teď nejedná se jenom o jádra měst, ale vlastně o tu, tu suburbání um, krajinu, která ta města obklopuje která se vlastně, která rozšiřuje to městské poloindustriální na svých okrajích prostředí dál do té krajiny. Tam ty přírody ubývá, vzdaluje se vlastně tomu městskému člověku. Zároveň m, lidí, kteří bydlí, lidí, kteří bydlí ve městech, přibývá, to znamená, přibývá i palčivost nedostatku zeleně, nedostatku prostě kvalitního, kvalitní krajiny, přírody, pro trávení volného času, ale taky pro jakousi regeneraci. Nejenom člověka jako jednotlivce, ale vlastně toho klimatu. To znamená ochlazování třeba, dneska máme velký vedro, že? tak ochlazování toho městského prostoru zase napomáhá mu větší množství zeleně v tom městě. To znamená, tam je větší poptávka, než samozřejmě na menší vesnici, kde je do lesa kousek nebo za rohem, kde teče prostě čistý potom kde, se, kde není v létě nebo v zimě inverze. To znamená, tam je ta poptávka po menší, ale to neznamená, že nemáme co nabídnout jakoby tomu, tomu venkovskému voliči. Zase je tam prostě otázka zemědělství, nakládání s půdou, e, případná vlastně hrozba sucha, e, vysychání studní a tyhle ty otázky. To znamená, Například změna jako parametrů, nebo no, se tomu ještě dostaneme. Když se ještě vrátím k té otázce využívání veřejného prostoru, zajímá mě, jestli je to prostě vaše reakce na to, že poznáváte, že když někde získáte voliče, tak to právě budou velká města. Jestli tohle, tohle je téma, které prostě chcete akcentovat, a jak o si přiznaně, přiznaně říkáte, že jste strana hlavně pro velkoměstské voliče. Uh... Jsme určitě stranou více pro voliče městské, nevím, jestli nutně úplně velkoměstské. Prostě tam, kde je ten často i subjektivní dojem toho, že té přírody je málo, nebo že ubývá rychleji, nebo že je útrž, ú, útržkovitá kukusá, že je nekvalitní, poškozená, tak tam je ta poptávka potom, aby se někdo bral za otázky související s životním prostředím, tak je ta poptávka větší, ale... Jak říkám, myslím si, že i v menších městech, i na venkově dneska jako roste potřeba toho, aby zelení byly vidět a slyšet a prostě ovlivňovali to, jakým způsobem se nakládá s vodou nebo s půdou. Pokud by podle vás se měly obce nebo města více soustředit na to, jakým způsobem se využívá veřejný prostor, nebo jaké hmm. jsou podmínky pro využívání veřejného prostoru, nemáte obavu, že právě takovéhle zásahy komunálu, zásahy města můžou. Hmm buď odradit soukromé investory, nebo jak si obecně snižovat takovou tu aktivitu vycházející ze spoda, protože prostě lidé si řeknou, no on se, ono se o to postará město. No, tak neregistruji, že by příliš často to byl soukromý investor, kdo by měl chuť investovat do kvality veřejného prostoru. Pokud mluvíme v Praze nebo ve větších městech o, o developerech, no tak ti se zajímají především o, tu, o to svoje území, o to, aby na něm pokud možno co nejrychleji postavili byty, které se snaží co nejrychleji prodat a jít prostě zase stavět dál. Ten veřejný prostor potom to tak je, že za korunu se třeba převede ta uliční síť, která vznikne při výstavbě nějakého menšího nebo i většího developmentu, jak se za korunu převede na to město. To znamená, ta úloha na tom městě je už dneska. To je bez ohledu na to, co si o tom myslí zelení, tak to prostě je. A my se snažíme o to, aby například prostřednictvím architektonických soutěží, jako bylo třeba to na Malostranské náměstí v Praze, na základě kterého na základě které z, ní, z něho vlastně zmizelo to parkoviště poslanecké, které tam bylo ještě loni, tak se snažíme zkvalitňovat ten veřejný prostor, jak jsem říkal, aby byl přístupný pro všechny, aby v něm byla zeleň a aby byl variabilní v tom svém využití, protože to je jeho původní smysl, aby se tam lidi združovali. Jste pražským zastupitelem od roku 2014. Jaká je vaše e, zkušenost s politikou na komunální úrovni? Co jste se naučil jako politik na pražském magistrátu? Že to všechno strašně trvá. Že to všechno je strašně... Vlastně, že ta práce je hrozně unavná. že není příliš vděčná, protože e, e, velmi mnoho lidí e, e, nestuduje samozřejmě detailně, což po nich nikdo nemůže ani chtít. Nemůže studovat detailně ty zákruty těch různých vyjednávání. Uh, naučil jsem se taky to, že prostě občas je potřeba z něčeho ustoupit, byť to dělám hrozně nerád, ale zase se mi na druhou stranu jako osvědčuje být vytrvalý v tom uh, prosazování nějaké věci. Třeba když jste zmínil na začátku to nákladové nádraží, to byla iniciativa, se kterou my jsme začali v roce 2010, dneska je rok 2017. Od té doby za těch sedm let se podařila celá řada věcí. Zabránili jsme zbourání té budovy. Dosáhli jsme pro, vlastně prohlášení té budovy kulturní památkou. Tři roky jsme v ní ve spolupráci s dalšími, jako Galeria Jaroslava Fragnera nebo Národní filmový archiv, pořádali různé kulturní akce, aby jsme si oskoušeli, jestli ten prostor pro to trvalé využití, pro tu trvalou konverzi, bude potom nosný, jestli tam lidi budou chodit. Přišlo asi 200 tisíc lidí za ty první dva roky, jenom co si ještě pamatuju ty statistiky. Ale jestli, jestli se mám dobře rozuměl... Jako – výdrž. Chcete, takže jedna věc je, že to chce výdrž, a druhá věc je, že jste se naučil dělat kompromisy. Naučil jsem se vyjednávat, myslím, o některých těch věcech, ale uh, popravdě řečeno trvám v mnoha ohledech na, na svým, protože si myslím, že i když programy dneska tolik lidí nečte, kolik uh, my jim třeba přikládáme váhu, tak uh, já nevím, já prostě se ne, neřídím tím, co aktuálně zrovna uh, jako jenom někde vybublá v novinách. Já prostě mám nějaké cíle, zelení mají nějakou představu o tom, uh, jakým způsobem je žádoucí společnost proměňovat z pohledu politiky a nebo co jí umožnit, kde je naopak uvolnit nějaké, nějaká pravidla, kde naopak je potřeba víc svobody zase. To jsou všechno věci, které se prostě musí vážit na takových jako lékárnických vahách, no? Naším a... hostem je dnes předseda strany Zelených Matěj Stropnický. Posloucháte Interview plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na plusu. Je strana zelených levicová strana? Uh, já myslím, že stojí na uh, jako levém středu určitě. Ano, je to, je to liberálně levicová strana. Uh, vy sám sebe považujete za levicového politika, označil byste se tak? Tak já musím reprezentovat tu stranu jako celek, ale ano, sám sebe bych označil za levicového politika. Uh, jsou určité aspekty vašeho programu, které pochopitelně k této otázce mě vedou, proto se na to ptám. Máte tam třeba zvýšení minimální mzdy, zavedení univerzálního starobního důchodu ve výši nejméně 10 tisíc korun, sociální bydlení pro ano. všechny. Jak významný je právě tento sociální aspekt vašeho programu? Je stejně významný jako ten vlastně program, který se týká životního prostředí a je stejně významný jako ten, který se týká jakési modernizace států, zkvalitňování veřejných služeb a toho jako prostoru pro nějakou samostatnou aktivitu, ve které my zahrnujeme a vidíme v ní jako rozhodně podnikání, ale samozřejmě taky neziskovou činnost, která taky patří do té občanské společnosti. To znamená občanská společnost životní prostředí a jakási, jakýsi prostě, to ano, ty sociální jistoty jsou pro nás velmi Důležitý, protože zadlužený člověk není svobodný. Někdo, kdo má na celý život naloženou hypotéku, někdo, kdo je v exekuci, někdo, kdo nemá kde bydlet, nebo se každý den bojí, že ho z toho bydlení někdo vyhodí, nebo že přijde o práci, nebo že si musí vzít druhý nebo třetí úvazek, někdo, kdo nevíde ze svého důchodu, takových lidí je velké množství. Tito lidé mají i ve svobodné společnosti tu volbu těch možností nebo příležitostí zásadně omezenou. To znamená, abychom měli svobodnou společnost, musí ta společnost být zároveň i si sociálně jistá, musí být sociálně sebevědomá. Tam je třeba jeden bod, který je pozoruhodný a chci se na něj speciálně zeptat, jak jste přišli na to, že budete od seniorů zpětně odkupovat byty a necháte je v nich dožít. To je nějaká věc, která funguje někde ve světě? Ano, funguje je překvapivé, že to je zrovna tam funguje ve Spojených státech. Funguje nicméně jako komerční produkt, bankovní s pomocí státu, což je právě ten aspekt, který je v tom důležitý. Já to ale krátce vysvětlím, protože ta věc není u nás obecně známá. Vycházeli jsme z toho, že na jedné straně je v České republice více než 60% lidí, kteří vlastní nějakou nemovitost. To je v rámci Evropy nadprůměrný číslo. Lidi dneska u nás bydlí. Ve svém. Zároveň je tady aspekt toho, že rodiny často nejsou v tak těsné vazbě, aby ten senior um, cítil nutkavou potřebu nutně um, vlastně to dědictví odkázat někomu ze své rodiny. Uh, a třetí aspekt jsou tady velmi uh, nízké důchody pro celou řadu lidí uh, a není příliš velká perspektiva toho, že by stát uměl je dramaticky navýšit. Naopak hrozí, že prostě seniorů bude víc a že tudíž si uh, jako sáhnou na nižší důchod v horizontu. Uh, proto, a to, to, to by tedy proto. ale ve vašem podání by to nefungovalo jako ten americký bankovní produkt, ale ty byty by odkupovala města. Ano, s tím, že zároveň. Takhle, když bych to měl tedy popsat, po ocenění té nemovitosti by vlastně stát nebo obec vyplácel tomu seniorovi rentu až do konce jeho života a na konci by ale získal, ne tak, že stát jenom bude rozhazovat, ale na konci by ten stát získal jako protihodnotu tu nemovitost. A tu potom může druhotně zase použít, protože když byla debata nad zákonem o sociálním bydlení, tak všichni říkali, no a kde vezmeme ty byty? Kde to se budou muset všechny postavit? Kde na to vezmeme peníze a tak dále? Čili toto je způsob, jak Zároveň stát získá ty byty pro uh, následné využití pro sociální účely. Vy jste mluvil o tom rozvolnění v některých rodinách, ale myslíte, že by s něčím takovým souhlasili dědicové těch seniorů, že ten byt pod dědečkovi připadne komunálu a ne jim? No ne, tak připadne. Ten senior za to bude mít pravděpodobně dvojnásobek stávajícího důchodu a je to prostě volba přece na něm na tom seniorovi, to je jeho majetek. Máte taky v programu, že ukončíte biznis s chudobou na ubytovnách, to už je na rozdíl od toho, od toho o čem jsme mluvili teď, je věc, kterou najdeme ve vícero programech, vícero politických stran. Bohužel toho všem to ovšem sociální demokracie neprosadí. Jak, neprosadila jak, to v tom jak to uděláte? Jak ukončíte biznis s chudobou? Je potřeba nabídnout alternativu, je potřeba obnovit výstavbu nájemního bydlení, jednak toho sociálního, ale nejenom toho sociálního. Na trhu zbyt, zbyty se dneska děje to, že je velká ekonomická konjunktura, určitá část společnosti má určité finanční přebytky, kde investovat do nákupu nemovitostí je pro ně výhodné a nakupují třetí, čtvrtý, pátý byt, který potom formou třeba Airbnb v Praze nebo v Brně, ale i jinou formou pronajímají za poměrně vysoké činže a to jsou Aspekty, které vlastně snižují dostupnost bydlení na tom trhu s bydlením, a je potřeba, aby do toho vlastně obec nebo stát vstoupili. A vy, vy tím, byste že... chtěli zakázat lidem, aby si kupovali byty na investice? Ne, ale tak to podnikání v oblasti Airbnb je potřeba podrobit nějakým jako pravidlům, tak jako všechna ostatní podnikání. Dneska se to často odehrává na černo, bez prostě řádného placení daně z příjmu, a to, protože toto posavat bylo považováno za sdílenou ekonomiku, a dokud to bylo jako v malých jednotkách, tak se to to možná dalo přehlížet, ale dneska to zejména v těch velkých městech a zejména znova v Praze teda, znamená zásadní zásah do toho. Co do toho, byste tedy byděl. chtěli udělat to znamená, právě, právě s jakož jakožto tedy v pohledu těch, kdo to dělají sdílenou ekonomikou? No, je potřeba tu věc podrobit prostě řádnému živnostenskému oprávnění, které na základě kterého se to stane podnikáním jako každé jiné. My proti a tím, tomu jako nezásadně. Myslíte, zásadní, myslíte ale... že kdyby k tomu došlo a třeba byly uvaleny nějaké daně na toto podnikání, takže poté by přestali lidé nakupovat více bytů na investice a přestali je pronajímat? No tak trochu by se změnila asi, řekněme, výhodnost tohoto způsobu nakládání s tím bytem, do kterého ten jednotlivec investoval a jinými způsoby. Prostě by se to srovnalo, tahle, tahle ta řada trošku. Přestalo by to, to podnikání v této oblasti je tolik výhodný, protože není oproti těm jiným způsobům nakládání s tím bytem, není prostě podrobený stejným pravidlům. A to se mi zdá, že je potřeba změnit. Ale pokud se zeptal na tu alternativu vůči ubytovnám, no tak nejprve je potřeba, aby zkrátka vznikla, vznikly regulérní byty ubytovny, já jsem celou řadu bytové navštívil, to je prostě chodba po obou stranách pokoje, připadáte si jako v hotelu kategorie D a nemáte většinou samozřejmě jako žádný sociální zařízení na tom bytě, občas tam bydlíte s více lidma, to není místo, odkud si člověk najde trvalou práci. Navíc platíte Obrovské částky za to, abyste tam vůbec mohli být v mnoha lidech v jedné místnosti. To znamená, tohle je prostředí, které znemožňuje návrat do regulárního pracovního prostě života, do nějakého jako kvalitního, plnohodnotného života. Takže proto chceme, aby těch zhruba 200 tisíc lidí. To je obrovské číslo. Já jako úplně žasnu, že sociální demokracie tady tuhle tu vlejkovou loď, kterou měla, prošustrovala a neprosadila ji prostě během toho volebního období. Říkáte, že jste levicová strana, říkáte, jak to je pro takhle, vás. To důležitý. Takhle úplně říkám, říkal jsem, že jsme na levo od středu, protože máme zároveň. Sám uh... sám byste jste označil za levicového politika. Ano, já jsem samozřejmě. Tak vezměme to takto. Říkáte, že máte důležitý sociální aspekt ve svém programu. Kde byste na to vzali peníze? Zvyšovali byste daně? My máme jako základní daňový princip vedle toho, že jsme pro daňovou progresi jako takovou, ale protože ty daňové otázky ty daňové sazby jsou spíše doménou těch největších stran, tak jsme prostě, máme jenom tu pozici, že mezi rovným zdaněním, takzvaně rovným, ono není ve skutečnosti rovné, protože ukrajuje z toho koláče těch jako nízkopříjmovějších domácností vyšší podíl než u těch vysokopříjmových. Proto ta daň není rovná, je to prostě falešný název, ale u toho progresivního zdaní jsme pro ten princip, ale jako náš hlavní vklad do té daňové debaty je ekologická daňová reforma, která je založena na principu, kdo znečišťuje, ať platí. A chceme se zaměřit na ty, na ty velké znečišťovatele zejména. To znamená, je-li těžební společnost, která odvádí dneska něco okolo 2% státu za to, že těží uhlí, ale že přitom zaměstnává lidi poměrně za nízké ohodnocení, že znečišťuje krajinu, že vytváří sekundární náklady vlastně veřejné sféře, no tak je potřeba, aby platila víc, je potřeba, aby odvádila třeba 10%. A najednou prostě se struktura té ekonomiky začne postupně měnit. My jsme, my vlastně máme celou řadu opatření, jimiž chceme na pomoci tomu, aby česká ekonomika prošla tím přechodem, kterým procházejí ekonomiky už na západě nějakou dobu, to znamená od levní práce, energeticky náročných odvětví, vysoká míra znečištění, e, nízký platy, k e, zkrátka tomu opaku tohohle toho. Hostem dnešního interview je předseda strany Zelených, Matěj Stropnický. Není žádným překvapením, že nechcete investovat do jaderné energetiky, zároveň chcete také snižovat závislost na uhlí, ropě a plynu, takže nabízí se otázka, čím budeme svítit a topit podle vašich představ. No, tak uh, jednak, uh, jak jsem předtím popsal při tom přechodu té ekonomiky na méně energeticky náročné vlastně výkony, uh, se celá, celé množství jako energie uspoří, čili úspory jsou, uh, jsou na prvním místě u nás. Uh, vedle toho chceme, ano, obnovit uh, podporu obnovitelným zdrojům, a teď chápu, že většina posluchačů vypíná rozhlas a odchází uh, radši někam, radši někam to, když slyší obnovitelné zdroje. Ale... Uh, tady ta podpora obnovitelných zdrojů, a teď zelení u toho nebyly, opaků znova, to prostě prošlo zase hlasy sociální demokracie, byla pervertovaná, byla prostě pokažená, byla špatně nastavená a získala si ve veřejnosti negativní ohlas. Ale my chceme obnovit tu podporu tak, aby se podporovaly solární panely na střechách domů, tak jako jsme to zavedli, a to byl náš program, zelená úsporám, zateplování konkrétních domů. To byl program, který se nerozkradl, do kterého šlo 20 miliard, to byl program, který prosadili zelení, když byli ve vládě. To je naše vizitka, ne solární tunel. Čili. Uh... Chceme podpořit znovu obnovení podpory obnovitelných zdrojů, protože to je skutečně, jako ten trend ta v České republice, je to hluboce pod tím potenciálním využitím. No, vy ale... říkáte obnovit podporu, ale jenom ze státního rozpočtu. A to není jediný zdroj. Jde na dotace pro obnovitelné zdroje v letošním roce více než 26 miliard korun. Podle no, na ty... stránkách Ministerstva Průmyslu a Obchodu no, to, to do... je víc než jde na vysoké školy. To dobíhají je... ty předchozí podpory těch, těch solárních baronů, kteří tady vznikli v minulosti, ale ty vyrábějí elektřinu, kterou. Potom normálně prodávají. Nám jde o to, aby si lidi mohli vyrábět elektřinu sami. Protože to je. Uh, no ale tuhle bys, tuto podporu byste asi těžko zrušili. Tak to ta byla bohužel daná zákonem špatným nejde. zákonem, to znamená, ta se nedá jako retroaktivně, uh, ta se nedá retroaktivně zrušit. Retroaktivně, my chceme, se, my ale chceme jenom e... nastavit podporu jiným způsobem, tak aby šla skutečně tomu výrobci té energie přímo v té obci tomu, kdo si dá prostě ten panel no, na tu ale střechu věc nebo je ta, obec, věc která ta, že už, už dnes to přece zákazníci platí za obnovitelné zdroje a vy byste chtěli tedy, aby platili ještě víc s odůvodněním, že to budou jiné obnovitelné zdroje? Ta dotace by šla přímo tomu výrobci a nikomu jinému. To znamená tomu, my bychom vlastně rádi, aby se... A tu dotaci musí zaplatit? Pomohla obnova samovýroby té energie. Jo? Ale tu energii, kterou si ten člověk vyrobí sám, tak za to už potom neplatí. To znamená, to je, to je jiné, to by se nepromítlo do těch rozpočtů domácností. Naopak, to by vedlo k tomu, že ve chvíli, kdy tam máte solární panel, ve chvíli, kdy tam máte v obci větrnou elektrárnu, která například má podíl obecního vlastnictví, což je to, s čím chceme podmínit podporu takových větrných elektráren, no tak uh, už potom za tu energii, která se vyrábí sama na rozdíl od všech těch uh, neobnovitelných zdrojů, tak za tu už potom neplatíte. V tom spočívá ta úspora. Zatímco doposava šla ta dotace někomu, kdo tu energii jenom prodával do sítě a vydělával na ně. My tady dotujeme něčí zisk, ale tady by se dotovala něčí jako úleva na tom, na tom co by platil za energii. No to je by něco jiného, to je její princip. By se dotovala, takže kdo by ji dotoval? Z čeho? No tak přirozeně, že by dotoval stát, ovšem z toho, co by vybral právě od těch zdrojů, které znečišťují víc. To je ten základní princip, že ten, kdo znečišťuje, tak vlastně bude platit pro toho, kdo jak si neznečišťuje. A jak jsem říkal, chceme začít u těch velkých firm. Když se podíváte na stránky znečišťovatele.cz, tam jsou všechny ty firmy vymenované. Dá se tam docela dobře najít i za každý jednotlivý kalendářní rok, kolik emitovali jednotlivých druhů prostě z plodin. A myslím si, že je tady v téhle oblasti velký prostor. OECD například se jako, řekněme, nestranní arbitr shodnul na tom, že zhruba 30 euro za vlastně tunu uhlíku by byla adekvátní částka pro zavedení jakési uhlíkové daně pro ty velké znečišťovatele. Čili tím si myslím, že tu debatu chceme začít a to jsou taky hlavní zdroje pro příjmovou stránku státního rozpočtu, kterou navrhujeme. Jaký volební zisk pro stranu zelených byste považoval za úspěch? <laughs> – chceme se do sněmovny dostat, protože potřebujeme začít chránit přírodu efektivněji. Teď prošel stavební zákon v podobě, který, která vylučuje účast veřejnosti a teď ne jenom ekologických spolků, které mají díky druhému už prezidentovi v řadě v téhle republice negativní prostě konotace, ale za krásnější Milevsko, za prostě pěknější semily, za e, okrašlovací spolky, všechny tyhle, ty, všechny tyhle ty organizace, lidi, kterým právě jde o ten veřejný prostor, o kterým jste předtím mluvil na začátku, tak e, ti se teď najednou, ti budou teďko vyřazeni z těchto těch jednání. To je něco, co by se, kdyby e, zelení byli ve sněmovně, nikdy nemohlo stát. Vliv veřejnosti, e, účast, participace přece na rozhodování o tom, jak bude vypadat okolí, ve kterém žiju, je přece úplně základní demokratický právo a to bylo teď pošlapáno. A jak daleko máte k tomu, abyste se do sněmovny dostali. Podle volebního modelu agentury STEM z tohoto měsíce by stranu zelených volila asi 2 oprávněných volečů. Znepokojují vás myslím podobné si, průzkumy? Myslím si, že kampaně teprve na začátku hodně záleží na tom, kolik dostaneme mediálního prostoru. A teď není úplně jednoduchý se do toho mediálního prostoru dostat, když drtivá většina médií patří prostě podnikatelům typu křetínský, typu Babiš, typu prostě Bakala, to znamená lidi, kteří podnikají přesně v těch odvětvích, ve kterých zelení navrhují to, aby tato odvětví byla více zdaněná, aby toto tvořilo příjmy státních rozpočtů, aby se odtud brali prostě vyšší mzdy, aby se mohla zvýšit minimální mzda a tak dále. To takže, zdaná... takže, když se, když se do sněmovny nedostanete, tak z toho budete vinit média, že vám nedala prostor. Určitě děkuji veřejnoprávnímu rozhlasu za to, že mi dal prostor tady v této debatě vystoupit, ale je to jeden z podstatných faktorů. Je to určitě jeden z podstatných faktorů, nicméně kampaně teprve na začátku a my do toho dáme všechno. Ježíš, já jsem v té straně více než 10 let. Celá léta jsem tu stranu chtěl taky vést a teď ji chci přivést do sněmovny. To je můj sen. E, jenom jednou větou, na co se především soustředíte v kampani, co budete a jak budete prodávat? Uh, tak drtivá většina našich voličů jsou ve skutečnosti voličky. Je to více než dvě třetina žen, které volí Zelené, to znamená, budeme oslovovat je. Já obědu celou republiku, navštívím každý okresní město. Uh, zároveň budeme um, vysílat i vlastní, um, jak si říct, pořady, ale možná nějaké spravodajství nebo nějaké, nějakou publicistiku uh, na YouTube kanálu protože musíme taky obejít, obejít ta mainstreamová média vlastně na oligarchy. To prostě bez toho, bez toho, ten průnik do té sněmovny nenastane, protože o tamtud sklízíme akorát kritiku, což je logický. Jdeme těmhle velkým korporacím po jejich zájmech. Předseda strany Zelených, pražský zastupitel Matěj Stropnický byl naším hostem. Já vám děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přišel. Naschledanou. Děkuji taky, nashledanou.